k rozboru. Nejprve asi tam máš připravenou tu šanci TTH, ještě za stavu 0-0. Tak je to taková typická ukázka toho, vlastně, jak hrát, začal hrát v tom úvodu utkání Slavie. Sparta Slavie se spíš snažila hrát, Sparta hrála z nějakého středního bloku, kde vlastně čekala na eventuální zisky a z toho chtěla hrát rychle nahoru a využívat vlastně rychlosti TTH, případně Půlkraba. Tady vlastně celý poločas máme možnost sledovat dvojičku Kanga a Traores, který teda vychází zatím jednoznačně lépe Kanga, který jednak teda Traore na ně hraje, aby nehrál, což se mu moc nedařilo, a navíc vlastně ještě se dopustil několika chyb a ztrát, jako například v tomto případě, a po zisku právě Kanga okamžitě vybízí TTH, které je v správném náběhu, a vlastně je z toho ta první šance Sparty v utkání, která byla. Říkali jsme, pardon? No ne, pak, že tam máme ty standardky. Říkali jsme o Slavii, vlastně, že má šanci se prosazovat ze standardek, že z nich Sparta má problémy, nebo že v nich má Sparta problémy. A tady vlastně vidíme, jak Sparta je brání dva hráči v prostoru na první tyči a ostatní vlastně brání osobně. Některý hráči vlastně už vlastně ty hráče si jakoby nabírají vlastně na těsno ještě v momentě, než se kopne. Někteří se nechávají vlastně takový ten odstup, který se nejeví úplně jako dobrý. Tady třeba vlastně Čivič vlastně pustil Coufala a ten se vlastně otočil na ten míč a vlastně reagoval. A vlastně z toho byla první šance Slávie, která byla takovým varováním, a v zápětí vlastně z druhého rohového kopu v podobné situaci zase vidíme, že tam je vlastně Souček sám, další hráči nejsou úplně přesně, a pro tentokrát to vyznělo špatně pro Kipčua, který vlastně neobránil Kudelu. Podívejme se na Traka.